Ahoj, děti. Strana nadepsaná A, prázdný obdelník je zakončená cvičením 3. Tak, podíváme se na něj, společně si přečteme zadání. Vybarvy políčko s písmenem A zeleně, políčko s písmenem A oranžově. Něco vám tedy ukážu. Beru si zelenou barvičku a políčko, kde je A, krátké, vymaluji zeleně. Takže takhle to udělám na tomhle obrázku, a tady si najdu A a vybarvím ho zeleně. No a teďka ukázka druhé barvy, oranžová. Hledám, hledám, tady je políčko. S dlouhým A, vymaluji oranžově, a tady, takhle by to muselo být zeleně, ale když k tomu přidám čárku, tak je to A a je to oranžově. To by asi jako ukázka stačilo, že jo? Takže prosím, přerušte video, vybarvěte podle zadání, Oba obrázky, prosím, nepřetahovat, už nejste školkový. Až to budete mít hotové, tak si zase video pusté a já vám ukážu řešení. A porovnáme ho, ano? Tak, držím vám palce. Skvělá práce. Tak já domaluji nejdříve jeden obrázek, krátké A zeleně a oranžově. Tak a teďka druhý zelené a a oranžové a sliboval jsem řešení, tak tady je, porovnáme i vy si ho porovnejte, vymaloval jsem to úplně stejně a co nám tady vyšlo? Ananas, výborně. A teďka porovnáme tady. Ta ostatní písmena jste nechali bílá. Ta se budeme učit později. Mám to stejně a vy? Výborně, dokážete rozlišit krátké a a dlouhé a...